Tak ahoj, rybáři. Jsem opět na Mostecký svazovce, na jiný zase. Tady se smí chytat s loděma. Takže to trošku se dá nějak líp to položit a že to není zamotaný, najít nějaký místo, i když to je... Tady je to docela členitý, no, tady to, no, tady. Já pak něco zase řeknu k tomu, jak tady lovím. Dostal jsem zákaz doma natáčet s cigaretama, takže od teď už budou nekuřácký videa. Přijel jsem včera, bylo 20 stupňů, úplně nádhera, jak v letě. V noci se to zkazilo, přišla fronta. Dneska je asi kolem 1 hodiny, 2 stupně, sněží zase. Já to letos prostě, to sněžení a to snad přitahuju. Celý týden má být tahle, až do pátku má být jenom zima, 2 stupně, 3 stupně, tak uvidíme. Ale teď jsem měl první záběr a takovej 75-78, kousek mu chybí do podložky, no, dokonce, podložka je 80, takže 80 nemá, má těsně pod, ale první ryba zabrala v té zimě. První taková vlašťovka. Je chytlej. A pěkně divoký. Je chytlej, abych to ukázal, jak vypadají ty huby. Jestli to bude vidět, jo. Je prostě tady ten koutek je vidět. Ale tady no, ale má to vyhojený. Koukal jsem, no. Prostě to tady bude asi popíchaný všechno. Takže ještě jednou, pustíme ho a jdem zavíc. Úplně necítím ruce. Tak pořád je zima, jako blázen. Tady třetí den vůbec to nebere. Kdyby mi spadly nějaký. Teď to vzal takovej liseček. Takový chřípák. Takže tenhle vejlet asi bude o žádných nebo malých rybách. Prostě pindové, no. Ale teď jsem rád i za ně. Protože je to těžký, no. 3-4 stupně. Zima jak blázen. A prostě nechce se jim. Tak se zase hlásím a celý den jednoho nějakého 60 jsem chyt. Chytám na 24 koule a teď je asi 10 hodin, hraje Bayern a první hezká ryba tady. Je větší než ten první, je mnohem větší. Má tak podle podložky, no, má tak 87, 8, 90. Přečuhuje, hodně přečuhuje. Pěknej. Ale nechce se fotit, nechce. I v takovýhle zimě, teď je asi 1 stupeň, strašná zima, ale už se zase mrzká, ta svině. Už se zase mrzká, ta kurva. Ty vole, dej pokoj, ty to je neurotik. Ty vole, teď budu celý obletanej od něj. Ty vole, ještě budu mokrej, to úplně neurotik. Ty vole. Tak ještě jednou, a už ho pustím. Hned ať je ve vodě. Jsem rád, strašně rád. Tady toto je taková otročina, že to je strašný. Tak ještě jednou. Ať mám taky nějaký video, jak je pouštím. Je. To teď mi tady vadí podložka. Je.
ke mně. Tam plav na vodu. Tam si plav. Ten je normálně zmatený. Tak. A už to mydlí. Hajzel jeden. Od fotbalu mě vytáh. Krásně koukám na mobilu a tahle mě vyrušil. Tak jsem pustil toho pěknýho kapra. A vzal to další hned. Celý den se to ani nehlo. Jeden takovej prcek. Vůbec nic. Zima jak blázen. Na fotbal mě nenechali koukat. Akorát Bayern vypad, akorát to rozhodčí odpískal a ten to natáh. Už to nebudu ani zavážet, je mi zima, už tam nejdu na tu vodu. Ale celý den ani píp a teďko dva záběry za půl hodiny. Jsem rád, ale je to otročina. Je to otročina. Tady ten je takový menší. Ten má tak 80. 80, ale všechny ryby jsou popíchaný. Všechny, co jsem chytil, tak všechny už byly chytlí. Několikrát, ale v krásném stavu jsou. Žádný ploutve neporušený, krásný, nejsou pořezaný očňůr, paráda. Úplně mě to překvapilo. Je to svazová voda, ale je to skoro jak na soukromce, no. Všechny ryby popíchaný. Ale tak, aspoň je sranda. Jsem rád. Tak, se zase hlásím a chci nastínit, jak tady chytám. Tady jsou trochu členitější, je tady nějaká cesta, ta vede snad skrz celou vodu, mně to připadá, když se to podale cholopem. A té cesty je tady tak hloubka, kolem 2, 3, zádu 4, ale to, kdyby tam nebyla ta cesta, tak je to taková svahovitá placka, ale je tam cesta. A ta vytváří prostě mohutnej prostě nějaký profil v tom dně. Jo. A tamhle, kde mám ten pravý prut, tak tam dokonce má ta cesta obrovskou škarpu. Tam je 2 metry hluboká škarpa, ale ona je jenom metr široká, jo. Takže lodí a přesně to musím dát přesně do té škarpy. Ale blbě se mu tam zatěhají ryby. Jo, druhý prut mám asi 70 metrů nalevo a ten mi vede jenom k té cestě. Jo, tam chodí víc ryb, ale menší. Začal jsem chytat 20 koule první den. Chytil jsem nějaký kapry kolem 65, tak jsem to hned vyměnil, to nemá cenu. Dal jsem tam 24 a chytám jenom na 24. A z té cesty to bere, z té škarpy tam je méně záběrů, ale 3 ryby, 2,80, 1,90. Jo, zase v té zimě, docela dost krvím na to, jo. Ta voda má 7 stupňů, furt je, teď je od pondělí je furt 5, vítr, jsem tam sníh, jo, prostě je to hnus. A k prutu dávám tak k montáži těch 4 kila. No, položím, naházu na to, halabala. A jedu. Tak, pak to zkusím nějak zabrat tu vodu bez protějšího břehu. Aby mi zase všichni nenadávali, že propaluju vody. Než nedovedu pochopit. Tady sedí tady 20 biváků o víkend a se každý stará, aby mu to nepropálili. Jo. A nějak to zaberu a pak zkusím nahrát tím echolotem, že bych jel. Měl jsem kameru a zabral ten echolot, kam to přímo dávám do té škarpy. Jestli se mi to povede, protože já jsem tady na to tupej. A nějak tak uvidíme. Když něco chytnu, tak samozřejmě ukážu. Jo, teď jsem chyt kapra asi
55 na tu 24, nacucne jak malinu. Takovou kouli. A zkusím je držet ještě do pátku. Do pátku, protože pak musím jet na Hrachulůzky opravit střechu. Takže tam budu týden zhruba. Takže tam možná taky něco natočím. Ale nevím co, protože tam si nabiju hubu. Pak už se mi chce, už skončil zákaz, tak už mě chytají toulavý boty a chce se mi na Berounku. Tak přijdu z Hrachulůzek a pojedu na týden na Berounku. Tam si taky nabiju kokos, protože tam si vždycky nabiju kokos. Tam je to taková, mě se tam líbí, je tam těžký. Tam pro mě třeba někdo to tam ovládá dobře, ale pro mě tam těžký, jo. Prostě třeba 4 dny bez záběru a pak 5 kaprů za 2 hodiny. A zase další 4-5 dní nic. Jo, tam ta ryba dost, oni ty úseky nejsou velký, oni mají třeba 4-5 km. A vypadá, že to jsou, že tam ty ryby cestujou, prostě úplně jinak se chovají, než třeba na Labi, jo. Já jsem tam přijel poprvé na Berounku, samozřejmě jsem si vybral místo, které bylo rybářský úplně jak z pohádky. Hluboký, nad jezem, paráda, jsem si říkal, no tady budu mít ohlí pro ty furt, jo. Koukal jsem tam týden jak strašidlo. A pak jsem chytal ryby u leknínu v metrový hloubce. Jo, na řece, no, v proudu. Jo, prostě ta ryba tam je taková dost říčí, jo. A zkusím nahrát tady tu vodu, kde vede ta cesta a kam dávám ty pruty. Nikdy nedám dva pruty na stejné místo. No, to je, někdo přijede, položí tyčovku, kolem toho nahážu nějaký partikel, nějakou kuličku, a chytají kolem ty tyčovky, jo, to je prostě, já nedávám ani bojky, já nedávám nic, a to vždycky ty ryby dnes si žere 2 metry vedle, nebo 2 metry tady vedle mě stačí, že sám trefím do té metrový škarpy a o toho. A nahraju tady ten můj člun, je pro liliputány. Ten je pro liliputány. Metr 80, špatný pohyb a je člověk ve vodě. A uvidíme, no, budu zkusím být do pátku, jestli nezmrznu. A možná ještě něco chytím, ale už i tak jsem spokojený, prostě tady v tom počasí, v té zimě, 3 hezký, docela hezký ryby. A tak když něco, tak se přihlásím. Tak tady to je moje figura, krásný camping plac rovňoučkej. Tady je ten můj gigačlun. A já musím tady trochu do vody. A někde tady je ta cesta. Ta vede tahle přes celý, až tamhle do druhého rybníka. Ten je soukromej, ten druhý rybník. Tak jeden prud dám tady, přímo do té škarpy a druhý asi 70 metrů nalevo někam. Asi metr od té cesty ho položím. Jo. Tak tady to tady tahle šolichám. Je za 5:12, říkám, jdu vytáhnout pruty. Jen jsem se zvedl, tak se jeden rozjel. Sice mrňavej, tak kolem 60, ale je dobrý, že i tady ten kolem 60 už byl několikrát chycenej a puštěnej. Takže asi nejenom nad 70 cm, ale už i tady ty ryby tady rybáři pouštějí, což je perfektní. Je to prostě mrzáček malinký, jo. Prostě mrňavoučká ryba. Je zajímavý, víc záběru je tady přes den, mám. Přes den jsem měl 4, teď večer, jak se setmělo vůbec nic, jenom tady ten jeden to vzal. Mrňavej, no, ale v zásadě co přijde.
Tak, dneska je čtvrtek, chtěl jsem být do pátku. Už mi to, ne že jsem nic nechytal, ale už mi to ani nezabralo. Takže to palejma jedu domů. Dneska asi 4 nebo 5 stupňů jenom, každou chvíli sněží. Jo, na zítra hlásej 3 a už prostě už mě je zima, už to nedávám. Takže za mě to zase bylo docela dobrý, no. Chytil jsem 3 lepší ryby. Asi 10 takových kaprů kolem 65-68. Ryby zdraví, popíchaný, všechny popíchaný, ale zdraví na těle úplně žádný, ani škrábaneček, takže pak je to dobrý tady. Jo, je vidět, že lidi používají podložky, ryby se vrací. Takže mně se to tady zase líbilo. Teď pojedu Hracholuzky, Berounku. Tam už to bude pro mě trochu složitější, asi si myslím. Tam si natluču kokos. Takže